Svět tě nepřijal, zašla pán, jak do prachu růže, ty jsi neváhal. Za můj hřích život dát. Pokoj vám, bratři a sestry, pokoj vám, vážení hosté. Dnes máme před sebou radost i uprostřed této těžké doby. Normálně bych řekl, že máme radost z toho, že nám pán nedávno přivdal malé miminko, ale to nedávno v tomto případě neplatí. Každopádně o to naše radost a vděčnost pánu není menší. Požehnání, které máme toho dnešního dne před sebou, není nic magického a ani to nikoho nepřipojuje ke spaseným lidem, ale je to výraz naší vděčnosti a našich modliteb a našeho přání pro daného člověka. Ten text, který je dnes před námi, se nachází jak jinak než v knize Ester. Proto prosím, abyste si otevřeli své Bible do knihy Ester, konkrétně do 4. kapitoly a budeme spolu dnes číst verš 14. Budu číst knihy Ester, 4. kapitola, verš 14. Prosím, z úcty k Božímu slovu, abychom povstali, pokud můžeme. Kniha Ester, 4. kapitola, 14. verš, se píše. Vždyť jestliže budeš v této době zarytě mlčet, úleva a osvobození povstane Judejcům z jiné strany. Ale ty a dům tvého otce zahynete. Kdo ví, zda jsi nedosáhla královského stavu pro chvíle, jako je tato. Tolik ze čtení Božího slova, budeme se modlit. Náš nebeský Oče, náš králi, náš pane, děkujeme ti za tu výsadu být toho dnešního dne na tomto místě. Pane, je to tvé slovo, které mění naše životy, je to tvé slovo, které má moc měnit naše srdce. A tak já tě prosím o to, aby si každého jednoho z nás měnil, aby si odstranil z mých úst všechno, co tam nepatří. Aby tvé slovo a tvůj duch promlouvali. Prosíme tě, pane, za všechny ty, kteří jsou tady dnes na tomto místě, pane. Prosím tě za naše děti. Prosím tě za jejich spasení. Prosím tě za to, aby tvé slovo k ním mluvilo. Prosím tě, aby jsme si všichni, kteří jsme tady, uvědomovali, že ty jsi jediný pravý Bůh. Amen. Amen. Můžete se posadit, bratři a sestry? Každý člověk na tomto světě jedná podle své vlastní vůle, že? Jedná podle toho, co chce a podle toho, co si myslí, že je dobré v jeho vlastních očích. A kniha Ester nám ukazuje, že každé takové jednání všechno, co děláme, všechno, jak jednáme, je na jedné straně naše vlastní zodpovědnost. A každý z nás za to bude postaven před soud. A na druhé straně všechno to, co se děje, nakonec dopadne podle Boží vůle, která se naplní. Podívejme se, bratři a sestry, společně toho dnešního dne na knihu Ester. A nejen na knihu Ester, ale na osobu královny Ester a její charakter. Abychom viděli, jací máme být i my uprostřed situací, které nemůžeme ovlivnit. Uprostřed situací, které si nikdo z nás možná nepřeje. Ta hlavní myšlenka toho dnešního textu je velice jednoduchá. Bůh zachrání svůj lid. Bůh zachrání svůj lid. Otázka je, jestli do toho lidu patříš ty. My dnes to kázání budeme trošku formulovat jinak, nebudeme se držet pouze jednoho textu, ale tou mou touhou je, abychom prošli spolu dnes celou knihu Ester.
A tak budeme vykládat celou tu knihu. Kniha Ester se odehrává za doby perské říše, že? Události, které jsou v ní popsány, probíhají za vlády Achašveroše, jehož řecké jméno bylo Xerxes. A bylo to ten perský král, který v průběhu svého života bojoval z Řeky. A možná si vybavíte tu známou bitvu u Termopil. Ta se odehrává v té stejné době, jako se odehrává kniha Ester, ale na jiném místě. Ta kniha popisuje 10 let jeho králování od roku 483 až do roku 473 před Kristem. A v knize Ester, v těch 167 verších, Boží jméno nikde není zmíněno. Ale Boží svrchovanost a Boží vláda, Boží jednání je v ní vidět možná nejvíce v celém Starém zákoně. Vše začíná tím, že král Achašveroš ve svém království ve 3. roce svého králování, které se táhlo od Indie až po Kůš, v těch 127 provinciích, činí oslavu. Náhodou činí oslavu. A byla to taková menší oslava, která trvala zhruba 180 dní. To vidíme v těch verších 1 až 3 první kapitoly. Aby ukázal svoji slávu, svoje bohatství, dělá právě tuto hostinu pro všechny boháče a velmože a řekněme vojevůdce svých království. A uprostřed této oslavy v jednom z těch dnů se mu zalíbilo, kromě toho, že chce ukázat své poklady a své bohatství, ukázat lidem také krásu své královny Vašty, že? Protože o ní je řečeno, že byla velice krásného vzhledu. Ale když ji uprostřed toho, jak je opilý, volá, tak ona odmítne. A možná, tak jak čteme knihu Ester, bratři a sestry, nedáváme dostatečný důraz na to, proč vlastně odmítla. Co to vlastně znamenalo ukázat tu její krásu? Pravděpodobně to nebylo jen tak, aby přišla a řekla ahoj a šla zase pryč. My úplně nerozumíme tomu, proč nechtěla přijít, ale ten kontext toho nám ukazuje, že to nebylo úplně čisté z té jeho strany. Ale skutečností však zůstává, že nepřišla. A za to jí byla odebrána královská moc a postavení, které měla. Král jí zapudil, chcete-li. A uběhlo od té doby zhruba 5 let. A v těch 5 letech proběhla ta válka z Řeky, o které čteme z historických knih. A po těch 5 letech se král rozpomněl, co ztratil s královnou Vašty. A začal si stýskat. Tak co udělat jednoduššího, než si najít novou královnu, že? A tak královští eunuši poradili králi velice zajímavou věc. Mají v těch 127 provinciích od Indie až po Kůš vybrat pany krásného vzhledu, které by přišly a staly se královskými konkubínami, chcete-li. A z jedné z nich si má král vybrat. A tady se, řekněme, na scénu dostává Ester. Ester, která byla vychovávána v tom hlavním městě, a to svým bratrancem Mordokajem. To vidíme v 2. kapitole 7. verši. A když vzešlo to královské nařízení, tak protože Ester byla krásného vzhledu, byla vzata také do paláce krále. A první věc, kterou o nich čteme v té 2. kapitole, kterou si všimneme na jejím životě a na jejím charakteru, je to, že se Ester zalíbila lidem velice rychle.
získala přízeň v jejich očích. A z toho kontextu, bratři a sestry, vychází ten důvod, proč se zalíbila. A když čteme tu knihu Ester, tak víme, že ten důvod, proč se zalíbila lidem, nebyla kvůli tomu, že byla krásného vzhledu, ale kvůli své pokoře. A kvůli své poslušnosti. Že? Nikde nečteme, že by si stěžovala. Umíte si to představit? Umíte si představit, že najednou přijdou do vašeho domu lidé, muži, které neznáte, a vezmou vás tam, kam neznáte, kam nechcete, do okolností, které si nepřejete? Jak byste reagovali? Kdo z nás by si nestěžoval? Ale Ester nezůstala ve stěžování, protože si nestěžovala. Aspoň nám to ten text neříká. A to ukazuje na ten její charakter, že nebyla zahořklá. Ač situace, do které se dostala, byla mimo její kontrolu. Ale místo toho se stalo co? Ester 2.15. A Ester se stala nositelkou milosti v očích všech těch, kteří ji viděli. Že? Ester byla pokorná. Ester byla poslušná. Proto se stala nositelkou milosti. A tou svou pokorou a poslušností se stala nejen nositelkou milosti, tak jak jsme si ukázali, ale stala se i královnou. Ester 2.17 říká, i zamiloval si král Ester nade všechny ženy a získala u něj milost a milosrdenství více než všechny ostatní pany. A tak na její hlavu byla dána královská koruna. Nebylo to kvůli a priori kvůli její kráse, protože upřímně si řekněme, podle toho textu, který je tam, tak každou noc král měl jinou panu, krásného vzhledu. Ale to, proč se Ester líbila, proč získala milost v očích, byla ta její pokora, ta její poslušnost. A je to ten kontrast, že? Je to to, co ten král hledal. Hledal královnu, která ho poslouchá. Zatímco Vašty byla ta, která neposlechla. Ale my uvidíme, že ta Esteřina poslušnost lidskému zřízení je taky v určitých hranicích. Ale tam dojdeme. Ester se tedy stala královnou. A Mordokaj, který ji vychovával, se později o nějaký čas doslechl o spiknutí, které bylo proti králi, a oznámil ho. Oznámil ho Ester, ta ho oznámila králi, a ti, kteří se spikli proti němu, byli popraveni. A je také zajímavé, když procházíte celou tu knihu Ester, a to je to, co nám ten autor chce ukázat. Všechny ty v úvozovkách náhody, které se stanou. A všímejte si toho, když procházíme ty knihy Ester. Náhodou Achašveroš udělal velkou oslavu. Náhodou se jeden den opil a náhodou zavolal svoji královnu. Pak ji tedy musel zapudit, že? Náhodou čekal 5 let, než zavolal další královnu. Než hledal další královnu. A náhodou si vybral Ester. A náhodou se Mordokaj dozvídá o tom spiknutí. Zrovna ve chvíli, kdy už ta Ester je královna. A tak rozumíme, že každý člověk jedná podle své vlastní vůle, že? Každý člověk jedná, ale Bůh to všechno řídí. Bůh to všechno řídí. A po těch situacích, po tom, co se tohle všechno stane, král povyšuje do úřadu nejvyššího, řekněme, správce země, muže, který se jmenoval Haman. A my se o tom muži dozvídáme, že to byl Agagovec.
A další věc, kterou se dozvídáme, je, že se před ním všichni třásli a v království se mu všichni klaněli. Kromě Mordokaje. Kromě toho muže, který vychovával Ester. A proto se Haman rozhodl vyhladit nejen Mordokaje, ale všechny Židy. Ve všech 27 provinciích, 127 provinciích Achašverošova království. A ta zášť mezi Židy a Agagovci nebyla něco nového, že, bratři a sestry? Sahala 1000 let do minulosti. Kdy Židé, když procházeli pouští z Egypta, jsou napadeni národem, kteří se jmenovali Amálekovci, zhruba roku 1445 před Kristem. Což máme napsáno v knize Exodus 17, verše 8 až 16. A protože je napadli bez důvodu, proto nad nimi Bůh vynáší tento soud v Exodus 17, 14. Hospodin řekl Mojžíšovi, zapiš to na památku do knihy a vštěp Jozuovi do uší, že zcela vymažu památku na Amáleka spod nebes. Zhruba 400 let potom, roku 1020, bylo prvnímu izraelskému králi Saulovi přikázáno zničit Amáleka. Ale my víme, že on neposlechl, že? A nechal naživu ty nejlepší z lidu a z dobytka, včetně jejich krále Agaga. A o 550 let později, potomek Agaga, Haman, jak to čteme v 3. kapitole, 1. verši, nenávidí potomka krále Saula Mordokaje. Ale nesníží se jenom k tomu, aby zabil Mordokaje. To je v jeho očích málo. On chce vyhladit úplně všechny Židy. Úplně všechny Judejce. A protože je v očích krále na vysokém postavení, a protože uplatí krále, tak mu je to povoleno. A tak jménem krále napíše do všech provincií, aby byly vyhlazeny. Ale předtím, než to udělá, bratři a sestry, hodí los. Hodí los. A ten los měl označit den, ve kterém všichni ti Židé měli být vyvražděni. A on to udělal v prvním měsíci království, v prvním měsíci roku. A ten los náhodou padl na 12. měsíc. A tak čeká, musí čekat dalších 11 měsíců. Ale to nařízení o tom, co se má stát, už má být vyhlášeno. A tak v Šušanu, což bylo to hlavní město, a v celém tom království nastává zmatek, pláč, půst a kvílení židovského národa, protože všichni mají být vyvražděni. Od dětí po starce. A Mordokaj to oznamuje královně Ester. A tak se dostáváme k té hlavní myšlence té knihy, že? Ale i k tomu našemu hlavnímu textu. Ester 4.14. Mordokaj říká Ester, vždyť jestliže budeš této věci zarytě mlčet, v této době zarytě mlčet, úleva a osvobození povstane Judejcům z jiné strany. Ale ty a dům tvého otce zahynete. Kdo ví, zda jsi nedosáhla královského stavu pro chvíli, jako je tato. Bratři a sestry, otázka pro vás. Co myslíte? Nedosáhla Ester náhodou toho královského stavu pro chvíli, jako je tato? Ano, že? To je ta správná odpověď. Mordokaj si je ale, a všimněme si v tom našem textu, jist jedné důležité věci, kterou si musíme uvědomit, bratři a sestry, i my toho dnešního rána. Bůh zachrání svůj lid. A pokud lidé neudělají to, co mají, i tak Bůh zachrání svůj lid. A pokud se lidi zepřou, i tak Bůh zachrání svůj lid. A tak se Ester, poslušná královna, podívejte se do toho textu, rozhodla neposlechnout
Stejně jako Vašty, královský příkaz. Protože v té době nikdo nemohl před krále jen tak přijít. Ve chvíli, kdy někdo přišel před krále, aniž by byl pozván, aniž by byl vyzván k tomu, aby přišel, ať to je královna nebo otrok, tak měl být usmrcen na místě. A Ester se rozhodla raději poslechnout, víc jí záleželo na tom, aby poslouchala Boha, než na to, aby poslouchala královský příkaz. A tak za 3 dny potom, co Mordokaj říká tyto věci, se ke králi odhodlala. A my vidíme v 5. kapitole, 2. verši, že získala v jeho očích milost. Že získala v jeho očích milost. A tak není usmrcena. A ten důvod, proč získala v jeho očích milost, my můžeme najít, když pročítáme tu 5. kapitolu. Protože Ester tam nepřišla, hele králi, teďka potřebuju, abys něco zařídil. Ale přišla s pokorou. A přišla s tichostí. A poprosila krále o to, aby přišel na její hostinu. Společně s Hamanem. A ten se z toho raduje, Haman, protože nikdo zatím neví, že Ester je Judejka v celém královském domě. A tak Haman v té jeho píše jde domů. Plný radosti z toho, že jediný, kdo má jít na královninu, oslavuje on a králce. Ale v bráně toho města potkává koho jiného než Mordokaj. A všichni se mu té bráně klaní. A všichni se před ním třesou, kromě něj samého. A tak, když přichází domů, a jsou tam ti jeho přátelé, které pozvala, je tam ta jeho žena, a on jim vyjmenovává všechno to bohatství, které získal, a říká, ale co je mi to platné, když je tady ten Mordokaj, kterého já opravdu nesnesu. Tak jeho žena, že jim mají vždycky takový dobrý nápad, mu radí, jak se s tím Mordokajem vypořádat, společně s těmi jeho přáteli. A říká, aby udělal veliký kůl ve svém domě. A další ráno, aby Mordokaje na ten kůl nechal pověsit. A mu to přišlo jako dobrý nápad, což také hned dělá. Ale té noci se stane něco neočekávaného. A to králi Achašverošovi. Od jeho očí odchází spánek. Nemůže spát. A tak dělá něco neočekávaného. Co si myslíte, že takový král ve starověku dělá, nebo by měl dělat, nebo by mohl dělat ve chvíli, kdy nemůže spát? No tak přineste nějaké něco menšího, ať se napije. Ať rychle jde usnout. A kdyby to nezabralo, tak přiveďte nějaké ženy, mám jich tam za těch 10 let takový 3,5 tisíce. Jednu mi vyberte. To mi pomůže. Ale to nedělá král, že? Náhodou, si král nechává přivést záznamy, kroniky svého králování. A nechává si je předčítat. A náhodou ten čitatel zrovna otevře tu kroniku na místě, kde je záznam o tom, co Mordokaj udělal pro krále. Že oznámil to spiknutí před pár měsíci, které bylo na krále. A tak mu to předčítá. Král se ptá těch, kteří mu předčítají, těch, kteří stojí před ním, co se pro toho Mordokaje udělalo. A oni mu oznamují, že nic. A zrovna v té chvíli, přichází do toho vnějšího královského koridoru právě Haman.
aby požádal krále o to, aby toho Mordokaje nechal pověst na ten kůl, který mu připravil. A tak král povolává Hamana a ptá se ho, co se má udělat s mužem, kterého chce král poctít. A on odpovídá, protože si nedokáže představit, že by chtěl král poctít někoho jiného. Že mu má být oblečen šat, který král nosíval, měl být posazen na koně, na kterém jezdil král, a měla mu být dána koruna, kterou král kdysi nosíval. A před tímto mužem se má prohlašovat, takto se jedná s mužem, kterého chtěl král poctít. A umíte si představit, jaký asi musel být výraz jeho tváře, když mu řekl král, běž a udělej to Mordokajovi, který sedí v té královské bráně. Co si myslíte, že byl výraz jeho tváře ve chvíli, kdy tohle udělal? Určitě to nebyla radost. Ale celý den, ano, to nebyla 20 minut, celý den musel Mordokaje vozit městem Šúšan a provolávat, takto se jedná s mužem, kterého chce král poctít. A ve chvíli, kdy už to skončilo, to jeho utrpení, běží domů a vyjmenovává své ženě a tím svým přátelům už ne to své bohatství, ale ty všechny útrapy, které ten den prožil. A ještě to nedořekne a už pro něj běží poslové, aby šel na tu Esteřinu hostinu. A ve chvíli, kdy přichází na tu hostinu, se král ptá Ester, co tedy pro ní má udělat. A ona poprosí za život svého národa. A král má takovou dobrou otázku. Kdo je ten, kdo pozvedl své srdce, kdo se v píše pozvedl královno proti tvému národu? A ona odpovídá, tento zlý Haman. Tento zlý Haman. A tak je odveden. A čistě náhodou si někteří, kteří tam stojí, vzpomenou, že nechal udělat ten kůl pro Mordokaje, který je na jeho dvoře. Mimochodem pro toho Mordokaje, který udělal to dobro pro krále. A ta král přikazuje, aby byl na ten kůl pověšen sám. A Judejci, těm král umožní se bránit. A nakonec jsou zachráněni. A my dnes vidíme, bratři a sestry, ty dva lidi, že? Vidíme pokornou Ester a vidíme pyšného Hamana. Král žil podle své vůle. Vašty žila podle své vůle. Haman žil podle své vůle. Mordokaj a Ester. Ty také žili podle své vůle. Přesto vidíme, že to Bůh vše vede jako režisér své herce. Přísloví 16.9 říká, srdce člověka vymýšlí cestu, ale jeho kroky určuje Hospodin. A tak Boží slovo nás varuje, že každý jeden z nás jsme zodpovědní za ty své činy, že každý jednáme podle té své vůle. Kazatel 11.9 říká, raduj se mládenče ve svém dětství a ať tě tvé srdce oblažuje ve dnech tvého jinožství. Choď cestami svého srdce a zatím, co vidí tvé oči. Ale věz, že za všechny tyto věci tě Bůh přivede k soudu. Víte, bratři a sestry, kniha Ester je knihou,
o boží svrchovanosti a knihou o naději. A teď chci, abyste dávali dobrý pozor. Protože v tomto světě existuje daleko větší nepřítel, než byl Haman pro Židy. Daleko větší nepřítel, než je Rusko pro Ukrajinu. A tím nepřítelem je hřích pro každého jednoho člověka. Písmo mluví o tom, že život, který žijeme podle vlastních srdcí, žijeme v nepřátelství vůči Bohu. Už v tom, že každý jeden z nás sám sebe dělá takovým malým bohem svých vlastních životů. A není to problém jednoho člověka, není to problém jednoho národu, ale je to problém celého lidstva. Římanům 3:23 říká, všichni zřešili a postrádají boží slávu. Je? A mzdou a odplatou za hřích je smrt. Římanům 6:23 říká, mzdou hříchu je smrt. Ale darem boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši, našem pánu. Když něco děláme, když chodíme do práce, dostáváme za to spravedlivou mzdu. A odplatou za hřích pro každého jednoho člověka je smrt. A smrt v písmu, bratři a sestry, smrt není konec. Smrt v písmu je vždy oddělení. Písmo mluví o tom, že když člověk umírá, nekončí. Ale že jeho duše je oddělena od jeho těla. A když je člověk duchovně mrtvý, pak jeho duše je oddělena od Boha. A dostává tu zaslouženou odplatu za své hříchy. A to je špatná zpráva pro celý svět. Ale to tam nekončí, že? Bůh ve své lásce poslal záchranu. A protože ten nepřítel byl mnohem větší než Haman, Bůh neposlal žádného člověka. Nebo bychom mohli říct žádného pouze člověka. Ale Bůh se rozhodl se s tím největším nepřítelem vyrovnat sám. A tak přišel v Pánu Ježíši Kristu. A všimněte si, bratři a sestry, že Bůh nečekal, až budeme dobří. Bůh ani nečekal, až budeme lepší, aby nás mohlo zachránit. Ale Římanům 5:8 říká, Bůh však projevuje svou lásku k nám tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšní. Když jsme ještě byli hříšní. Boží láska se projevuje na tom, že Kristus přišel, když jsme byli jako Haman. Když jsme byli pyšní ve svém vlastním srdci, když jsme chtěli zničit všechny, kteří se na nás zle koukají. A stejně jako Ester, i Kristus přišel ve své poslušnosti. Umíte si to představit, bratři a sestry, že se Bůh musel snížit, aby si ty a já mohl být spasen. Ale ze své lásky, kvůli poslušnosti, to udělal. V pokoře. Nepřišel, aby mu bylo slouženo, ale aby sloužil, že? A vydal svůj život jako výkupné za mnohé. A tak přišel, aby zemřel za hříchy svého lidu. A třetího dne vstal z mrtvých. A volá i tebe toho dnešního dne. Římanům 10:9. Vyznáš-li svými ústy Pána Ježíše a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. To je všechno, co je potřeba. Když jsem nad tím tak přemýšlel, bratři a sestry, tak musím říct, že i ty jsi tady dnes. Možná to bylo rozhodnutí tvé vůle sem přijít. Možná to bylo rozhodnutí cizí vůle sem přijít. Naše děti si nemohly vybrat, jestli sem budou chtít nebo ne. Ale jsi tady. A písmo tě volá toho dnešního dne. Uvěř v Pána Ježíše Krista. A budeš zachráněn.
Židům 4:7 říká, jestliže dnes uslyšíš jeho hlas, nezatvrzuj své srdce. Jednoho dne každý jeden z nás se bude muset postavit před Boží soud. A kdybych tam měl stát ze své vlastní spravedlnosti, tak jdu do pekla. Spravedlivě platím za to, co jsem udělal. Ale Boží milost, Boží láska, Boží volání ke každému člověku, který je na tomhle světě, je, že nemusí platit za své hříchy. Ale že je může uvrhnout na Krista. A to je aplikace, pokud tady dnes jsi a neznáš Pána Ježíše Krista. Bůh zachrání svůj lid. A ukázal to v Pánu Ježíši Kristu. A my vidíme v celé historii, že vezměte si historii izraelského lidu. Kolik lidí, kolik národů je chtělo zničit. Přesto jsou tady. Protože Bůh s nimi má plán. Ale každý dělá to, co bylo dobré v jeho vlastních očích. A pokud tady jsi a jsi věřící, tak aplikace pro tebe z té knihy Ester je tato. Přísloví 3, 5 a 6. Důvěřuj Hospodinu celým srdcem. Nespoléhej se na svoji rozumnost. Poznávej ho na všech svých cestách a on napřímí tvé stezky. Ester byla pokorná a poslušná a proto se stala nositelkou milosti v očích všech, kteří ji viděli a mohla být použita k záchraně Božího lidu. Jak je to s námi, bratři a sestry? Jak je to s tebou a se mnou? Jsme použitelní? Důvěřujeme Hospodinu celým srdcem? Kdyby Ester měla spoléhat na svoji vlastní rozumnost, myslíte, že by šla před krále, když jí za to hrozila smrt? Nebo že by byla nositelkou milosti v očích všech, kteří ji viděli, protože si nestěžovala a byla pokorná? Vidíme však také, a to je potřeba dodat, že její poslušnost byla více vůči Bohu, než vůči člověku. A proto měla odvahu se postavit za Boží věci, za Boží lid, před králem. Víte, bratři a sestry, okolnosti našich životů nejsou něco, co ovlivníme. Ale můžeme v nich oslavit Boha a být použitelní pro jeho království. A nebo můžeme být zahořklí. Ta hlavní myšlenka knihy Ester je, že Bůh zachrání svůj lid. A nezachrání ho jenom na tomto světě. Ale skrze Krista mu je dán věčný život. A ta nejdůležitější otázka pro tebe a pro mě, nejdůležitější otázka tvého života, je, zda do toho lidu patříš. Moje touha pro Ester, a nejen pro Ester, ale pro všechny naše děti, a nejen pro všechny naše děti, ale pro všechny ty, kteří jsme tady dnes, je, abychom si uvědomili, kdo jsme v Božích očích. Abychom viděli tu jeho lásku vůči nám hříšníků. Aby Boží slovo měnilo naše životy, naše srdce a přivádělo nás k němu. Aby jsme uvěřili a mohli být spaseni. A to je největší přání mého života pro nás všechny. Amen.